departure at 8:54 a.m. Ze stanoviště odjede autobus náhradní přepravy spoje číslo 409-816 linky XS2 společnosti České dráhy ve směru Pelný Osek, pravidelný odjezd 9 hodin 12 minut. Rychlík číslo 872 vstýkává linky R19 společnosti České dráhy ze směru Brnohradu nádraží. Přijde ke třetímu na stíží. Vlak dále pokračuje ve směru Praha nádraží a Praha Smíchov. Pravidelný odjezd 9 hodin 4 minuty. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Railjet číslo 75 Lindovona linky X3 společnosti České dráhy ze směru Praha na nádraží. Pravidelný příjezd 9 hodin 1 minutu, který dále pokračuje ve směru Vítkovo, bude na svém příjezdu.